Ivo Moshe is a very smart man and a very funny man and a very good friend to his friends. Jakmile ho potkáte a máte trošku jenom zájem o to, co dělá, tak vás uchvátí přímo. Profesor Ivo Možný byl nominován jednoznačně na tuto cenu, protože svým celoživotním dílem zásadně ovlivnil a přispěl k budování české sociologie. His most important research is in demography, in population movements, and where he has described how the dramatic changes in population patterns in this country have been related to the great economic and political movements of the society. Dokázal, že politické elity totalitních režimů, nejenom české, se sami rádi zbavili z toho jha totalitního režimu, protože potřebovali ten kapitál, který byl nelegitimní a už s odpuštěním docela zapáchal a nešel uložit do banky, tak jak ho prostě přeměnit v kapitál, který už by si mohli svobodně užívat. Je jeden z několika mála českých sociologů, kteří naprosto dominují svému poli. Je to člověk, který vychoval řadu vynikajících žáků. Prostě se nemůže stát, že by student, který projde jeho rukama, nakonec se nestal jeho největším příznivcem a nechtěl v té disciplíně pokračovat. Správně chápe to, že vědec, který dosáhl nějakého postavení, musí zároveň i sloužit své komunitě. To znamená, že dlouhodobě budoval vynikající pracoviště na brněnské Masarykově univerzitě, organizoval nebo podílel se na významných konferencích, a to je něco, co ne každý vědec je ochoten pro svou komunitu, respektive pro společnost, dělat. Je to člověk s osobní statečností, která se mu pravda na konci 60. let vymstila, ale dala mu jasný pohled na to, co by člověk měl dělat, když se mu něco ve společnosti nelíbí, a to dělá dodnes. Má poměrně unikátní schopnost dívat se na velmi komplikované věci s odstupem, s nadhledem, s klidem, a to mu umožňuje dospívat velmi rychle k tomu, že se mu daří vydistilovat podstatu těch věcí. What makes it such a pleasure to be in his company is that he has a quirky, original and magnificent sense of humor. Nesmírná laskavost, ohromný vtip a schopnost člověka, s kterým se dá do řeči, ho zaujmout pro své téma a už ho nepustit.